Pavlova hudební kuchyně je opět zpátky, jsem tady zase já, Pavel, a dneska budeme vařit. Budeme vařit z potraviny, kterou někteří milují, někteří zbožňují. U nás v rodině jsme rozdělili na dva takové tábory. My dospělí, už jak říkám, úplně dospělí, tak my to milujeme. No a naše děti, Eliška s Filipem, ty to moc nemusí. A jsou to játra. My si dneska uděláme kuřecí játra na rozmarínu z jablky a ze spoustou dalších dobrot. Tak jdeme na to. Možná si říkáte játra z jablky, že to je bláznivý nápad, ale já už jsem to zkoušel a moc mi to chutná. Dokonce mám tady krásná jablka, úplně mi líto je rozkrájet, spíš se v nich zakousnout, ale jdeme na to. A pořídil jsem si úplně nový nástroj, a to je na jadřince, tady tento přístroj, který vám to krásně vlastně zbaví těch jadřinců. No a teď už jenom ostrý nůž a krájíme na plátky. Proč jsem zvolil jablko zelené a červené? Má to dva důvody. Jeden důvod je proto, že to červenější, to je sladší, a to zelené je kyselější. Takže my chceme, aby ta kuchyň byla rozmanitá, ale taky, aby byla barevná, proto červená a zelená, a kolem mě je tady ještě veliká spousta barev a my si musíme připravit všechno to, co do těch jater dáme, a nebudou tam nejenom kuřecí játra, ale bude tam také kuřecí maso. Mimo jablek budeme potřebovat cibuli, nemusíme se s tím extra moc párat dneska, může být na hrubo, spíše na takové plátky, pozor na prsty. A protože jsem říkal, že barevně, tak máme jednu cibuli bílou a jednu cibuli červenou. Ale těch barev tam musíme dodat co nejvíce, ale dodat co nejvíce chutí. Protože v Pavlově hudební kuchyni vaříme chutně, barevně, moc nevážíme, neměříme, ale o to více co, vy už mě znáte, o to více chutnáme. Jablka nejenom, že je tam vložíme, ale my je předtím budeme péct v troubě. Takže já mám připravený pekáček. Mnozí z vás to znáte, pečící papír, že jo, vynikající věc, ale je to takové, že vám to tam nechce moc držet. Takže teď je tady finta. Ten papír jednoduše zmuchláte, potom ho rozděláte, no a teď už bude podajnější a pěkně vám do toho pekáčku půjde. Malá vychytávka pro vás. Jablka máme v pekáčku a co teď s nimi? Máme tady skvělý med, včelí med, tak my ho použijeme. Takže my ta jablka pěkně tímto medem takto zlehka, ale zlehka jenom polejeme. Oni v té troubě v podstatě malinko skaramelizují, ale potřebujeme na to ještě něco, co je velikou, řekl bych, porcí chuti, a to je máslo. Nepoložíme ho na něj, ale rozpustíme ho pěkně na pánvičce. Máme rozpuštěno, tak jdeme na to. Hurá s tím máslíčkem pěkně na jablíčka. Tak. Kdyby vám v té pánvičce toho másla trochu zůstalo, nic se neděje, protože tu pánvičku budeme ještě potom dále potřebovat. A jdeme s těmi jablky kam? Jdeme s nimi do trouby. Já letím. Jabka v troubě, necháme je tam tak 5 až 8 minut. Nepotřebuje, aby se nám úplně nějak zapekla, potřebuje jenom, aby ta jablka změkla a nabrala tu sílu toho medu a toho máslíčka. Mám nakrájené kuřecí maso, takže to kuřecí maso si zlehka okořeníme. Takže jednoduše, klasika, sůl, pepř. Můžeme použít také mou oblíbenou uzenou papriku. Tak jdeme na to, malinko uzené papriky. Můžete trošku chili, ale nepřeháníte to, protože my tam dáme potom ještě chili čerstvé, protože vařit se má z čeho? Z čerstvých surovin. Pustíme to naše kuřecí maso a sprutka ho opečeme. Zatímco kuřecí maso se nám opéká, vezmeme ty kuřecí játra. Já jsem si je vysušil, protože když koupíte, oni jsou plné vody a na té pánvi by tam potom prskali a měli byste v kuchyni velký nepořádek, který já mám vždycky po tom vaření, takže můžete osušit pěkně u brousky. A jdeme na to. Nejprve je opepříme.
Říká se, že játra se nemají solit, ale já mám vyzkoušené, že pokud děláte hned, tak je můžete i osolit. Tvrdí se, že játra, když osolíte, takže vám potom stvrdnou. Ale přátelé, játra ty tvrdnou úplně po něčem jiným. Když ty kuřecí maso máme zlehka opečené, nemusíme na černocha, nemusíme to mít černé, tak tam vpustíme játra. U nás se říká játra, ta játra. Vím, že na Ostravsku se říká játro, jak se to říká v Čechách, nevím, ale prostě já tomu říkám játra, ta játra. Takže pokud jste někdo češtinář, sorry, nevím, jak je to správně. Co si připravíme ještě do těch jater, tak to bude jarní cibulka. A tu jarní cibulku připravíme na té samé pánvi, co jsme si rozpouštili to máslo, protože my tu cibulku pěkně připravíme na másličku, ale také nepotřebujeme, aby nám ta cibulka, abychom ji nějak úplně restovali, protože my chceme, aby všechna ta zelenina, která v tom bude, aby byla naskus křupavá. A než se to máslo rozpustí, tak vpustíme do té větší pánve naši nakrájenou cibuli. Tu chceme mít také, aby byla naskus, jak se říká, protože většinou, když doma připravujete jakýkoliv pokrm z masa, tak začínáte základem, že to je cibulka. Tentokrát jsme ji tam přidali později, abychom věděli, že tam tu cibulku máme a že když do ní kousneme, takže ta cibule tam prostě je. V okamžiku, když se nám ta jarní cibulka ohlazovala, tak ji dáme, přelejeme do té naší hlavní pánve. K tomu dnešnímu, k té dnešní mňamce si budeme dělat přílohu, na kterou potřebujeme mít pánvičku, kvalitní pánvičku, a tou přílohou budou topinky s česnekem. Protože mnozí z vás máte rádi česneku více a nestačí vám jenom ten česnek na té topince, jako třeba mě, protože já česnek miluji, je to vynikající antioxidant a my jsme říkali, že teď potřebujeme spoustu těch látek, které nás ochrání, ochrání naši imunitu, tak já si toho česneku přidám i do těch jater s tím kuřecím masem. Ale abychom dodali ještě více barev, tak máme zde připravenou kapí a také tohle, a tohle je feferonka neboli chili. Vzal jsem schválně žluté chili, aby to hrálo více barvami. To je velice jednoduché, prozaické, jinak na chutí to bude úplně stejně jako normální chili. Nebyla by to Pavlova vrbní kuchyně, kdybychom nepoužili nějaké bylinky. No a do těch jater a vůbec ke kuřecímu masu se skvěle hodí rozmarín, tak rozmarín pěkně stáhnu do té naší pánve, ať tam nádherně zavoní. Před malým okamžikem se tady v kuchyni střílelo. Já jsem říkal, že jsem zbavoval játra té vody, ale i přesto to tady vyprsklo a musel jsem dokonce utírat tady za mnou, takže pokud jsou tam nějaké skvrny, tak je to od toho, že jsem to asi špatně vysušil. Pánvičku si položíme, přesuneme i to vynikající máslo, které nám tam zůstalo. Tak jdeme na to. Jednodušší to bude z toho papíru to tam prostě tady takto vykapat. Dneska mi teda od Leničky, od své manželky dostal velikánskou pochvalu, protože já to většinou přežiju s těma topinkama a mám je trošku tmavé a ona má ráda právě ty světle. Tak dneska by mě pochválila, topinky ještě zatepla, osolte, položte si je také na ubrousek, protože ještě vytáhnou tu masnotu. Tak, osolíme, nepepříme topinky, ale počesnekujeme. Jde jsem se tam dívat, ta pánev za mnou hraje všemi barvami, už jsem to i ochutnal, protože jsem říkal, že se musí chutnat, malinko přisolím, ta játra potřebují trošku z péče, trošku té soli, více než normální maso, ale co tam přijde ještě, protože tam máme spoustu chutí a potřebujeme tam dostat trošku kyselosti, takže můžete použít citron. Dostal jsem, že citron nepokazí žádné jídlo, ale do tohohle pokrmu se hodí balzamikový ocet. Tak malinko, ale opravdu zlehka balzamikového octa. Máme hotovo. Játra, kuřecí játra s kuřecím masem, s rozmarínem, s jablky, je tam také med, spousta zeleniny. Tohle všechno se vám na té pánvi spojí a budeme to jíst s topinkou. A já mám velikou radost, že teď můžu dělat to, co mě baví nejvíce. No, nejvíce mě baví to jezení, ale i to servírování stojí za to. A dnes mám možnost servírovat na dva způsoby, takže vám dám na vybranou.
Parádička, krása nesmírná, kdybyste přes tu obrazovku cítili ty vůně, to by se vám zbíhaly sliny na jazyku. No a já už se to pokusím teď přesunout všechno tady na talíř, pěkně na střed talíře. Dejte si záležet, abyste tam dostali opravdu všechno, takže kuřecí maso, kuřecí játra, všechny barvy, máme tam kápí, máme tam jarní cibulku, normální cibuli, červenou cibuli, žluté chili a přidáte dvě skvělé topinky, tak si myslím, že vám poděkuje a vy mu řeknete dobrou chuť. Já mám rád, že ty chutě jsou všude, teď mám i vousy, tak mi to možná bude padat do vousu a já si to položím přímo na tu topinku. Takže takto na topinku, samozřejmě je to trošku složitější v tom, že vám to bude možná padat z toho, ale to vůbec nevadí. A teď mi řekněte, jestli to nevypadá skvěle. Ještě jsem zapomněla třetí způsob servírování. Když k vám přijde nějaká velká partia, jak se říká party, tak to můžete dát třeba do takové misky, potom všechno, udělat velkou spoustu topinek a ať si každý nabere. To je taky dobrá volba. Pokud se vám vaření a video se mnou líbí, dejte mu like kanálu, dejte odebírat. Nahoře vpravo také máte zvoneček, na který když kliknete, tak vám zacinká, nejenom když přijde má Marinka, ale zacinká vám také vždy, když přidám nějaké to video. Video hudební, nebo Pavlovu hudební kuchyni, nebo třeba za nějaký čas také zpovědnici. Mějte se krásně, mějte se moc fajn, buďte zdraví a hlavně se mějte co? Rádi!